Vážení přátelé, asi každý má nějaký problém. Na naší planetě žije asi 8 miliard lidí. Nejsme v tom zdaleka sami. To ale není všechno. V této galaxii je možná 200 bilionů sluncí. Počet galaxií ve vesmíru se odhaduje na 100 až 200 bilionů. Kolika mimozemšťanům v této chvíli nepřišlo objednané zboží? Kolika se připálilo jídlo a kolik z nich nemohou najít klíče. Víte co? Zamáváme jim, aby to brali s nadhledem. A vy? Vy se mějte hezky a střízlivě.